Liga mistrů je jedna z nejprestižnějších soutěží ve fotbale na světě. Hrají to ti nejlepší z nejlepších a tým, který to vyhraje, získá respekt od většiny fotbalových fanoušků. Co ale hráči? Ti většinou získají respekt, když dobře zahrají v důležitých zápasech anebo překonají nějaký rekord. A právě o rekordech se tady dneska budeme bavit. Jaké jsou ale ty nejlepší rekordy v Lize mistrů? Jdeme úplně od začátku, a to je nejvíce startů v Lize mistrů. Tam se 183 zápasy vede Cristiano Ronaldo. Ten asi 2 roky zpátky překonal Ikra Casillase, který měl o 6 zápasů míň za svou kariéru. Ronaldo za tuto dobu taky vytvořil rekord nejvíce gólů se 140 góly. Na druhém místě je Lionel Messi se 129 góly a na třetím místě je Robert Lewandowski až s 91 góly. Dále jdeme na nejmladšího a nejstaršího hráče, kteří nastoupili do zápasu Ligy mistrů. Nejmladším hráčem se stal Youssoufa Moukoko, který v roce 2020 nastoupil v zápase za Borussii Dortmund. Nejdřív tedy debutoval za Dortmund v 15 letech. Tehdy to bylo ale jenom v Bundeslize. Ale o rok později, když měl 16 let a 18 dní, debutoval v Lize mistrů proti Zenitu. Ten zápas taky vyhráli 2-1. Na druhou stranu nejstarší hráč se stal Marco Balota z Lazia. Po 15 sezonách v italské Serie A, kdy hrál za Lazio a Inter Milan, se tak v roce 2007 stal nejstarším hráčem, který nastoupil v zápase Ligy mistrů. Byl to zápas proti Realu Madrid a Balota měl v té době 43 let a 252 dní. Tady to na chvilinku zastavíme. Hodně rychle se blížím ke 100 000 odběratelům. Takže pokud ještě nemáš odběr, nezapomeň mi dát odběr. A na Instagramu mám skoro 20 000 followerů, takže pokud nemáš follow na mém Instagramu Horiz06, tak ho taky určitě nezapomeň dát. Teď tady máme rekord nejvíce gólů za jednu sezónu. Určitě bys si mohl právě teď tipnout, který hráč tady toto dokázal. A víš co? Tipni si to, napiš mi dolů do komentářů jeho jméno. A teď schválně zjistíme, jestli si měl pravdu. Tento hráč se ale na tento rekord nezapsal pouze jednou. Dokonce je tam hnedka třikrát. Už si to stihl napsat? Ano, jedná se totiž znovu o pana Champions League Cristiana Ronalda. Ten dal v sezóně 2013 až 14 17 gólů. To ale není všechno. Na druhém místě je znovu on, když dal v roce 2015 až 16 16 gólů. A dokonce se umístil spolu s Robertem Lewandowskim a Karimem Benzemou na třetím místě s 15 góly. Dobře, dost bylo Ronalda. K tomu se totiž vrátíme až za chvíli. Teď se chci totiž bavit o Mohamedu Salahovi. Mo Salah dal nejrychlejší hattrick v historii Champions League. Trvalo mu to pouze 6 minut a 12 sekund. Bylo to v zápase proti Rangers v roce 2022. Tehdy nastoupil jako střídající a ani ne za 7 minut zvládl dát 3 góly. To byl ale hattrick jako střídající hráč. Co nejrychlejší hattrick v základní sestavě? To dokázal za pouhý 23 minut polský hráč Robert Lewandowski. Ten dal 3 góly proti Salzburku v roce 2022 a taky se stal jediným hráčem, který dal hattrick se třemi týmy, a to Borussia Dortmund, Bayern Mnichov a Barcelona. Když už jsme u hattricku, tak bych se chtěl zmínit o úplně prvním hattricku z této soutěže, a to z roku 1955. Tehdy se tato soutěž ještě jmenovala Evropský pohár neboli European Cup a dal to Peter Palota z roce 1955 ve druhém zápase vůbec, který se hrál v této soutěži. Úplně první hattrick v již přejmenované soutěži Liga mistrů neboli Champions League dal v roce 1992 hráč PSV Jul Ellermann. A toto byly hattricky, které byly takové trochu speciální. Teď se ale přesuneme k trochu obyčejnějším gólům. I když obyčejné není asi to správné slovo. Máme tady totiž nejrychlejší gól vůbec v Lize mistrů. Tento rekord vytvořil v roce 2007 Roy Mackay. Roy hrál tehdy za Bayern Mnichov proti Realu Madrid a na vstřelení gólu mu stačilo pouze 10,12 sekund, což je absolutně neskutečné. Říkám, že obyčejné není asi to správné slovo. Už jsme se předtím bavili o nejmladším debutantovi a nejstarším hráči, který nastoupil do zápasu. Teď se ale chci bavit o nejmladším a naopak nejstarším střelci v historii Ligy mistrů. Teď tedy začneme tím nejstarším hráčem, a to měl být Francesco Totti, který ve svých 38 letech a 59 dnech dal za Řím proti Moskvě v roce 2014 gól. Ale to nebyla ještě započítaná stará forma Evropského poháru, kde dal ve svých 38 letech a 293 dnech gól Manfred Burgsmüller za Werder Bremen. Na druhou stranu nejmladší hráč, který dal gól, se stal teprve nedávno, a to v roce 2019 Ansu Fati, který dal proti Interu Milán gól ve svých 17 letech a 40 dnech a překonal tak stávající rekord Bojana Krkyče z roku 2008. Ten měl tehdy 17 roků a 217 dní, což je o 187 dní více než právě Fati. Dále tady máme rekordmany, kteří mají nejvíce gólů, ale tentokrát je to rozdělené na různé fáze soutěže. To znamená, že nejdříve je fotbalista, který má nejvíce gólů ve skupinové fázi Champions League, a ten stejný fotbalista má tedy i nejvíce gólů v osmifinále. Jedná se tedy o Lionela Messiho, který má ve skupinové fázi 80 gólů a v osmifinále má 29 gólů. Dále tady máme hráče, který je rekordmanem nejvíce gólů ve čtvrtfinále, a ten samý fotbalista má nejvíce gólů i v semifinále a dokonce i ve finále. Bavíme se tady znovu o Cristianu Ronaldovi, který má ve čtvrtfinále 25 gólů, v semifinále má rekordních 13 gólů a ve finále má 4 góly. Celkově má tak nejvíce gólů v celé vyřazovací fázi, a to je 67 gólů. Každopádně ten rekord drží pouze v nové formě soutěže, a to je Liga mistrů. Pokud by se počítala i stará forma soutěže European Cup, tak má Ferenc Puskas a Alfredo Di Stefano oba 7 gólů ve finále a tím pádem jsou rekordmani oni. Teď bych chtěl narychlo odběhnout od gólů a přejít na asistence. Asi bys řekl, že
více asistencí, bude mít nějaký střední záložník, jako je třeba Angel Di Maria. Ten je ale na třetím místě s 38 asistencemi. Tak možná Lionel Messi, který je zároveň i tvůrce hry. Ne, ten taky ne, ten je na druhém místě se 40 asistencemi. Kdo je teda na prvním místě? Znovu i tento rekord drží Cristiano Ronaldo se 42 asistencemi. Když už jsme u asistencí, tak bych chtěl taky zmínit nejvíce asistencí v jedné sezóně. Tam je Luis Figo v sezóně 1999 až 2000 a taky James Milner v sezóně 2017 až 2018. Oba mají 9 asistencí za jednu jedinou sezónu. Ještě se naposledy na rychlovku vrátíme ke gólům. Tentokrát bych chtěl zmínit nejvíce gólů v domácích zápasech. Tento rekord drží Lionel Messi se 78 góly a naopak nejvíce gólů venku drží Cristiano Ronaldo se 63 góly. Taky tady máme rekord nejvíce gólů proti jednomu oponentovi a tam je zase Cristiano Ronaldo. Ten dal gól dokonce 10krát proti Juventusu. 3 góly v roce 2013, 2 v roce 2015, další 2 v roce 2017 a 3 v roce 2018. Není pak divu, že v roce 2018 už vedení Juventusu rupli nervy a prostě Ronalda koupili. Když už jsme u Ronska, tak má i rekord nejvíce proměněných penalt. Dal 19 gólů z 22 kopaných penalt. A naopak hráči, kteří nedokázali vstřelit nejvíce gólů, je Thierry Henry a Lionel Messi. Oba totiž nedali 5 penalt. Okolo penalt je ještě rekord nejvíce chycených penalt a tam je legenda Iker Casillas. Brankáři jsou při penaltách v extrémní nevýhodě a tak je chycení 7 z 23 penalt docela neskutečná statistika. Právě u brankářů bych chtěl ještě zůstat a to znovu u Ikera Casillase. Právě on překonal rekord nejvíce čistých kont v zápase. 50 jich vychytal s Realem Madrid a 7 s Portem, dohromady má tak 57 čistých kont v Lize mistrů. Asi ví, že někteří hráči jsou na hřišti hodně agresivní a díky tomu taky vyfasují žlutou kartu a někteří dokonce červenou kartu a musí do sprch. Kdo toto zažil ale nejvícekrát? Asi tě hned napadne jméno Sergio Ramos. Ten drží rekord nejvíce žlutých karet v Lize mistrů a to právě 41 a taky červených karet, kde ale není sám. Přidali se k němu Zlatan Ibrahimovič a Edgar Davids. Všichni tři obdrželi 4 červené karty. To byly všechno hráčské rekordy. Na rychlovku tady máme ještě klubové rekordy. Asi už tě napadlo, že v klubových rekordech absolutně exceluje Real Madrid. Mají nejvíce vstupů do Ligy mistrů a to 42. Se 475 zápasy mají taky nejvíce odehraných zápasů v Lize mistrů, z toho nejvíce vyhraných zápasů a to 81. Dokonce mají i 109 prohraných zápasů a to je taky rekord. Nejvíce vstřelných gólů, dokázali totiž střelit 1047 gólů, i nejvíce inkasovaných gólů, pustili 517 gólů a taky nejvíce titulů a to je 14 titulů Ligy mistrů. To jsou prostě úplně neskutečné statistiky. Může za to hlavně ten fakt, že se nejvícekrát zúčastnili Ligy mistrů a tam častěji došli až třeba do finále, semifinále nebo alespoň do vyřazovací fáze než jakýkoliv jiný klub. Asi si všiml, že jedno jméno na tomto listě absolutně přebylo všechny ostatní. Byl to mistr Champions League Cristiano Ronaldo. S tolika rekordy je ale úplně jasné, že ho někteří hráči nebudou mít rádi a někteří ho dokonce budou nenávidět. Pokud tě zajímá, kteří hráči ho nenávidí, tak se můžeš podívat na minulé video a to právě tady. A taky se samozřejmě můžeš podívat na video, které ti doporučuje YouTube a to právě tady. Nezapomeň mi dát odběr a u dalšího videa mějte se krásně. Čus.